Největší stadion na světě pro až 250 tisíc diváků. Ale co o něm zaručeně nevíte? Ahoj, jsem Daniel Kotula z realitní kanceláře Kotula a každý týden pro vás točíme nová videa o zajímavých místech a věcech v Praze a jak se zorientovat na realitním trhu. Proto budeme rádi, když budete náš kanál odebírat. Děkujeme! V tomhle videu vás vezmeme na Strahovský stadion, světový unikát, který se zapsal do našich životů hlavně pořádáním gigantických propagandistických akcí minulého režimu, Spartakiádou. Nejdříve bych chtěl ale poděkovat organizaci Open House Praha. Ta nám umožnila natočit místa Strahovského stadionu, která nejsou pro veřejnost přístupná. Ještě než vám ale ukážeme tyto skrytá místa, jako je například prezidentský salonek, pojďme trochu zabrousit do historie stadionu. Jsme v období první republiky, nadšeného formování českého uvědomění a tělovýchovná organizace Sokol hledá vhodné místo pro uspořádání oslav sportu, všesokolského sletu. V roce 1925, po několika letech diskuzí, bylo rozhodnuto o stavbě na Strahovském kopci. Proč? No, důvodem byl čerstvý vzduch, tenkrát se totiž všude topilo uhlím. Dole ve městě proto pořádání sportovních akcí nebylo zrovna ideální. Stadion byl postaven za neuvěřitelně krátkou dobu, během jediného roku. Na průběh stavby dokonce dohlížel sám Tomáš Garrigue Masaryk. Ten pak na první všesokolský sled na Strahově v roce 1926 přijel na svém koni Hektorovi. Tenkrát měl stadion ještě dřevěné tribuny, byl ale na úplně stejném pudorysu jako nyní. A kolik sem přišlo lidí? Už tenkrát pojmul 140 tisíc diváků, kteří se mohli koukat až na 14 tisíc cvičenců. Tak se zrodil největší stadion na světě, kterým vás dnes provedeme. Jako první vás vezmeme tam, kam vy jako naši diváci rozhodně patříte, na západní tribunu. Ta byla totiž určena pro prominentní diváky. A tady za těmito dveřmi se pak nachází prezidentský salonek. Je to místo, kam mohli jen špičky režimu a kde v soukromí debatovali o státních věcech. Jestli vás také překvapuje stroh salonku jako mě, věřte nebo ne, tak ta současná podoba je prý velmi blízká své původní podobě. Za salonkem pak je venkovní tribuna, odkud měli představitelé státu ty nejlepší výhledy. A to zejména na bránu borců, která je hned naproti. Dnes ji odsud neuvidíme, ve výhledu nám stojí tréninkové centrum fotbalové Sparty. Uvidíte ji ale snad na každém záběru ze Spartakiády. Legendární bránou, nad kterou viselo budovatelské heslo Za mír, za socialismus, se dostávalo na plac v rekordně krátkém čase tisíce cvičenců. My se teď podíváme na jižní tribunu, která patřila běžným návštěvníkům akcí. Těch se mimochodem přišlo podívat při poslední Spartakiádě v roce 1985 přes 1,2 milionu lidí z celého Československa. Jak možná tušíte, nebo si ještě pamatujete, tato monstrózní akce si žádala speciální organizaci. Ať už šlo o zajištění ubytování nebo posílení MHD, například autobusy byly schopny během hodiny na stadion navozit 34 tisíc lidí, to znamená průměrný interval 10,5 vteřiny. Tady v těchto místech bylo zázemí pro diváky. Prodávaly se tu odznáčky nebo třeba párky. Těch se tu mimochodem za jediný den prodalo 182 kilometrů. Všesokolské slety a pak i Spartakiády byly velkolepou akcí nejen na české poměry. Předseda Mezinárodního olympijského výboru Juan Antonio Samaranch jednou zmínil, že viděl mnohé Spartakiády v mnoha jiných zemích, ale žádnou takovou jako v Praze. Nad jižní tribunou se nachází dlouhý skleník, který sloužil zejména pro novináře. A i když se sem normálně nemůže, tak vás sem dnes dostaneme. Jsou odsud neuvěřitelné výhledy, a to nejen na stadion, ale i druhým směrem na město. Právě v těchto místech se komentovala Spartakiáda, tak, jak ji známe v televizi. Jako bych se dostal zpátky do minulosti. Kluci mají velmi elegantní tenisové bílé úbory s bledně modrým lemováním, samozřejmě bílé tenisky, v kapsách dva míčky z molitánu, ale také milé sympatické doplňky, nátepničky nebo chcete-li potítka. A zde je možná dobrá chvilka se zamyslet nad tím, co čeká stadion v budoucnu. Na každém kroku je tady jasné, že se jedná o chátrající kolos, se kterým je potřeba něco udělat. Po revoluci stadion posloužil dobře, například pro koncert Rolling Stones nebo pro papeže Jana Pavla II. To je ale bohužel jen příležitostné využití, které není dlouhodobě udržitelné.
po různých, často obskurních nápadech přestavit stadion na České moře nebo Skokanský můstek, přišlo minulý rok město s nápadem přestavit stadion na Technologické a inovační centrum ve spolupráci s ČVUT. V úvodní testovací fázi dostane univerzita k dispozici prostory ve východní tribuně. Část prostor by měl taky obsadit Josef Průša, podnikatel s 3D tiskárnami, který chce na Strahově vytvořit startupovou laboratoř. A podle toho, jak se projekt osvědčí, bude postupovat dále. Každopádně je to běh na dlouhou trať. A právě tady se dnes rozloučíme, ale ještě než půjdete, napište mi, jak se vám to dneska líbilo a máte nějakou další perličku, kterou byste rádi doplnili? Mimochodem, pokud byste si chtěli Strahov prohlédnout naživo, tak se podívejte na web Open House Praha. Najdete tu termíny komentovaných prohlídek, které zde pravidelně pořádají. Já se musím přiznat, že mám toto místo rád a jsem trochu smutný, že je v takovém žalostném stavu. Škoda, že se po revoluci zahodila krásná historie, která sahá až na počátek našeho státu. Co ale navazuje krásně? Pražské metro, které se dál a dál rozšiřuje. Jaké další nové stanice jsou v plánu, kdy se jich dočkáme a kde se naopak obyvatelé musí pořád spoléhat na autobusy? Podívejte se na naše nedávné video. Na tomto kanále pro vás každý týden připravujeme nové video o životě v Praze a jak si ho co nejvíc užít. Budeme proto rádi, když náš kanál budete odebírat. Děkujeme a těšíme se zase příští týden ve čtvrtek na viděnou.